Startovní číslo 43. Máme tady Dominika Jakeše a Vítězslava Baďuru, kteří uvádějí několika člené pole účastníků UPL Adam Cupu, takže nyní nám startovní pole trošku možná ztratí na pestrosti. Svůj pohár a vlastně i svoji křídu nakopne, kde Dominik lépe udržel nervy na úzdě, vyhrál UPL Adam Cup a nyní také v hodnocení tohoto poháru vede. Nezbývá se těšit na další kolo tohoto souboje, zvláště mezi Dominikem Jakešem. Celkové klasifikaci na Rally Morava skončili Dominik Jakeš a Vítězslav Baďura, kteří závodili s Oplem Adam Cupové úpravě. A kromě toho 20. místa, které tedy v 79 členem startovní poli samozřejmě má svůj význam, tak hlavně vyhráli svoji třídu RN7 a vyhráli Opel Adam Cup. Tentokrát je to tedy vítězství o 12 sekund a 10 sekundy. Což sice vypadá jako minimální rozdíl, ale pravdou je, že mezi Dominikem Jakešem a Jakubem Jančíkem jsme viděli ještě mnohem vyhrocenější souboje, které třeba končily i desetníkovými rozdíly. Nic to nemění na tom, že 20. místo pro tuto posádku, která nám konec konců ukázala, jaký potenciál na technické trati vůbec může. Jo, rychlej štupil.